Po tom potratu se některé tady tyhle staré věci, jako právě třeba ten strach o to zdraví, a, tak se zvýraznily. Všichni ode mě očekávali, že asi budu vlastně stejná, budu fungovat stejně, ale já už jsem to takhle vnitřně necítila. Ta radost té druhé strany může existovat vedle mýho smutku a stejně tak ve mně může existovat smutek z mýho neúspěchu nebo z mojí ztráty vedle radosti za tu kamarádku, za tu druhou ženu, kterou mám ráda a který to vlastně přeju. Ahoj, já jsem Nina a tohle je podcast Příběhy o. Podcast, který může doopravdy pomáhat. Bavíme se o těžkých tématech, ale s klidem, s nadhledem, s odborníky, s pacienty a se všemi, kteří s onemocněním přichází do styku. Pozvání do dnešního dílu podcastu Příběhy o přijala Klára Antonova Fishlineová, kterou znáte pravděpodobně pod profilem Vypni hlavu. Já tě tady vítám, ahoj. Děkuji za pozvání. Já bych rovnou se chtěla zeptat na to Vypni hlavu. Co nám tím vlastně říká? Znamená to, že neumíme vypnout hlavu? No, já jsem ten název vymyslela vlastně úplně tak nějak intuitivně. Vlastně ani moc nevymyslela. Vlastně si mě tak nějak našel v prvopočátku, když jsem projekt zakládala a kdy bylo mým účelem mluvit vlastně nejenom k maminkám po ztrátě, ale mm. celkově k lidem, který se cítí ve stresu, protože to bylo právě pro mě... Um, to nejnáročnější asi v období po potratu, celý ten tlak, který jsem na sebe cítila, který jsem zvenčí cítila, takže asi to byla nějaká moje vnitřní potřeba vypnout hlavu a z toho to celé vyplynulo. Takže ty máš vlastní zkušenost se ztrátou a během té cesty jsi řekla, že máš nějakou menší podporu, než bys chtěla mít a proto jsi rozhodla založit ten profil a poslat tu podporu, že nám dál? Víceméně jsem se tehdy možná cítila téměř úplně bez podpory, protože i lidi, co to prožívali se mnou, tak jsem měla pocit, že mi úplně nerozumějí, že mě nechápou a že mě neumí podpořit tak, jak bych potřebovala, což samozřejmě nebyla jejich vina. V některých případech si myslím, že by se určitě dalo reagovat i líp, než třeba ty reakce proběhly. Ale v řadě případů to bylo naprosto nevědomí. Prostě ty lidi nějakým způsobem řeší taky pro sebe novou situaci a není to jednoduchý ani pro jednu stranu, ale já jsem v tom tehdy byla úplně, úplně utopená. Bylo to něco, s čím jsem vůbec nepočítala, že by se mi mohlo stát a pak najednou to tam bylo a já jsem byla ze dne na den vlastně úplně, úplně jiná ve stejném světě, jako jsem byla předtím. A všichni ode mě očekávali, že asi budu vlastně stejná, budu fungovat stejně, ale já už jsem to takhle vnitřně necítila. Takže tam asi potom vlastně začal nastávat takový velký rozpor, který jsem si já sama musela vyřešit, kde já sama jsem si musela najít tu cestu a i proto mi strašně pomohlo právě založit tady tenhle ten projekt, tuhle tu iniciativu a to téma otevřít a tak nějak i sama pro sebe o něm mluvit, přiznat ho veřejně a sdílet ho potom s dalšíma ženama. Ty se vlastně zabýváš poradenstvím pro ty, které se snaží otěhotnit, i pro ty, které třeba prošly ztrátou. Tohle začlo až vlastně na základě toho profilu a co se k tobě dostávalo, tak jsi řekla, že tohle je to odvětví, který chci dělat, kde se cítím, že to je to ono. Já jsem a od malička, bych tak řekla, dost zapálená do sebe rozvoje. Byla jsem u nás v rodině vždycky takový prostě člověk trošku jiný než, než ty ostatní protože mě zajímaly i teda různě jako spirituální záležitosti, reinkarnace a tady tyhle ty témata. No a vlastně ten seberozvoj potom a potratu, kdy už jsem měla za sebou třeba nějakou práci se strachem, který, která vlastně vyplývala z mýho, z mýho dětství, z mýho takového traumatu, vlastně, kterým jsem prošla, tak po potratu se některé tady tyhle staré věci, jako právě třeba ten strach o to zdraví, tak se zvýraznili, zase se vlastně probudily zpátky k životu a zároveň se k tomu vlastně spousta dalších témat přidala nebo spousta dalších problémů, protože ta ztráta miminka a tady určitě ženy, které tím prošly, nebo i ženy, které prochází neplodností, tak mi dají za pravdu, že nám sahá do spousty oblastí. Je to i nějaká celková sebedůvěra, je to ten vztah, ve kterém tady tohle probíhá, to partnerství, je to i třeba mateřství, pokud už máme doma jedno dítě, tak můžeme vlastně se cítit i třeba horšíma mámama, když to další miminko odejde a začneme se spochybňovat i v rámci mateřství k tomu dítěti, který už máme a tak dále a tak dále. Může se nám to opravdu dotýkat spousty, spousty věcí, včetně toho, že pro některé ženy pak je třeba i těžký vůbec fungovat pracovně, třeba fungovat ve stejném kolektivu jako dřív nebo vůbec ve stejném zaměstnání a tak. Takže, takže vlastně na základě tady tohohle z toho všeho jsem si tak nějak musela klestit mm -hmm. i tu svoji cestu. Právě různýma metodama, které jsem zkoušela, abych si pomohla pro sebe pro sebe. Mm -hmm. A potom jsem se začala právě i skrze rozhovory do svého prvního online programu výdat se ženama, který právě se věnovali různým metodám. Po ztrátě miminka věnují se ženám, po ztrátě miminka. A tak nějak vlastně mi to celé začalo dávat dohromady nějaký širší kontext a říkala jsem si, Tyjo, to vlastně vůbec není jenom o tom, mluvit o tady tom tématu, ale vlastně je to o tom hledání řešení a to řešení vůbec není jednoduchý, vůbec není jedno, je vlastně strašně individuální a začalo mě fascinovat, kolika směrama se dá jít, jaký všechny kombinace vlastně můžeme jako ženy si volit a přišlo mi strašně skvělý, že každá ta žena si může v tom najít vlastně tu svoji individuální cestu, nemusí následovat nějaký jednotné pravidla, ale může opravdu si v tom najít jakoby sama sebe to svoje nový já, nebo a prostě i to řešení vlastně pro tu svoji plodnost a, a pro to svoje mateřství, takže mě to, mě to vlastně tak nějak jako chytilo, uh, chytilo mě to za srdce a... Zjistila jsem, že asi, asi jo, asi je toto moje a asi tady a z toho důvodu vlastně to druhý meminko prostě tady těch pár měsíců bylo. Je nějaký řešení, který nebo nějaký tip, který je takový ten obecný, co by, co pomáhá největší uh, skupině žen, kterých to by chodí. Když bych zůstala u toho tématu potratu, tak tam si myslím, že tím prvním krokem je uh, připustit si to, že už nikdy nebudu stejná jako dřív. Protože um, často se tam setkávám právě s tendencí u těch žen, a já jsem ji měla samozřejmě taky, že se musím vrátit zpátky před tady tu zkušenost a vlastně navázat tam, kde jsem byla před tím těhotenstvem, ale tady ta realita už pro mě úplně neexistuje. V tomhle um, v, v téhle podobě. Co to znamená konkrétně? Já mm -hmm. Konkrétně třeba pro mě uh, to bylo o tom, že já jsem. Um, po tom potratu spoustu věcí přehodnotila. Například to, že mě vlastně začalo být téměř úplně jedno, co si kdo myslí a říká. Já si myslím, že třeba před tím potratem bych se na takovouhle seberozvojovou cestu, kdy mluvím veřejně o něčem takhle intimním, kdy uh, vlastně se přiznávám i před lidma, který mě znali dřív, k tomu, že. Um, nevím, prostě se bavím o ženských napářkách, a o takových <laughs> jako, tématech, nebo o nějakých spirituálních hlediskách, mm. nebo uh, prostě o spoustě, uh, o spoustě tématech, které můžou lidem připadat moc přírodňácký, nebo moc mm. Ezo, nebo moc, uh, že si hrajou na něco, nebo já nevím, jo, mm. prostě různě. A lidi mají tendenci, že jo, odsuzovat, hodnotit, vysmívat se cokoliv. Ale po tom potratu mě třeba tahle ta obava vlastně úplně opustila. Říká, jako mě je to vlastně jedno, co ty lidi si budou myslet nebo co budou říkat a chci následovat to, co já cítím, že je správný. A to se týká i té výchovy. Jo, že třeba potom u našeho duhového chlapečka, u dalšího miminka... Mně bylo mnohem víc jedno, co si kdo myslí o tom, že začal pozdě chodit, nebo o těch z těch věcech, který třeba u prvního syna jsem prožívala mnohem víc a styděla jsem se za to, nebo jsem se nějak jako um, sama sebe hodnotila jako mámu, jestli proto nedělám málo a tak. A vlastně tady ty, tady ty věci mě úplně potom opustily, takže bych řekla, že mi to dalo takový uh, nadhled. A ten, ten si myslím, že tam, přichází často, že tady ta zkušenost nás potom mění i potom pro to následující mateřství, že když ta žena po ztrátě se pak stane maminkou, tak je určitě jinou maminkou, než by bývala byla, kdyby tou ztrátou neprošla. Ať už skrze to, jak prožívá těhotenství, k tomu se asi ještě dostaneme, protože to je taky velký téma, ale i potom, i potom s tím samotným miminkem. Jo? Rozhodně si myslím, že je tam větší vědomí prožívání toho mateřství. Jo. Rozhodně si vyzvážím toho, že to miminko mám, možná mě tolik netrápí to, že musím třeba k němu vstávat, nebo tady tyhle ty vlastně maličkosti, které bez té zkušenosti bychom taky mohli prožívat jako a, otravnější, hmm. než, než potom, když si opravdu vážíme toho, že Hlavně, že to zdraví dítě doma máme. No. Takže přináší to spoustu a to jsem řekla jenom nějaký opravdu jako základní základní věci, ale těch darů, jak já říkám, mm -hmm. který nám ty andělské miminka můžou přinést, je opravdu celá řada a je vždycky, že nám říkám, aby prostě měli jenom k tomu otevřenou mysl. Aby tam měli jenom tu zvídavost v tom, co konkrétně jim to třeba může přinést, taký cesty jim to otvírá a aby se nesnažili to třeba hledat nebo aby se nesnažili to vidět hned. A protože někdy mi klientky tím, že oni vědí, že já třeba to beru tak, že ta moje dcera tady byla proto, abych já dneska pomáhala ženám dál, tak uh, mi říkají, no ale já ten smysl tam jako nevidím mm -hmm. a uh, snaží se ho třeba společně se mnou vlastně tam najít. A já jim říkám, že to opravdu nemusí přijít třeba tak rychle, jako to přišlo u mě, že to můžou vidět třeba až po letech, mm -hmm. jo, že jim to prostě potom dojde zpětně, že možná, uh, možná ten příběh se musel odehrát tak, jak se odehrál, aby se třeba stalo něco nebo aby oni byli nějaký. Mm -hmm. Ty zmiňuješ, že tě to změnilo ve smyslu, co si o tobě kdo myslí, co si o té situaci kdo myslí, stejně tak u vlastně tvých dětí, jak kdo chodí a, a, jaký jsou na to názory společnosti. A mně přijde, že celý mateřství, těhotenství, každá tady ta situace je Strašně náročná už v tom, jak velký tlak společnosti na nás je, jako na maminky a na ženy obecně, i ty, které se rozhodnou třeba nemít děti vůbec, tak je to nějaká část taky vlastně nebo jak velká část tvojí práce je pracovat s tím, aby ty klientky tvoje nemyslely na to, že musí něco dělat pro někoho a že ta společnost od nich chce něco. Protože já jsem se s tím třeba setkala i na kontrole u ginekoložky, která mi, a to si taky zmínila, uh, u druhého dítěte, tého, když už jedno to, to, dítě máme, tak ta mateřská mysl přemýšlí prostě jinak, jo, se mi zdá. Takže v tu chvíli, kdy jsem řekla, že by mě zajímalo aspoň, jak, jestli mi funguje teda cyklus, protože předtím to nebylo úplně vončo, tak mi řekla, Ježíš, vy co už to jedno dítě máte, máte jedno dítě, máte, tak kam spěcháte, co řešíte, buďte v pohodě a ono se to stane. A já jsem na ní koukala, jak opařená, já jsem vlastně po ní nechtěla jenom vidět, jestli mi to tam funguje. Jo. Takže to jsou takový malý momenty, kdy vlastně najednou se cítím blbě z něčeho, co, že bych vůbec nemusela. A přijde mi, že v každé té fázi, kterou zmiňuješ, i bez ohledu na to, jestli se fakt děje objektivně nějaká zátěž, nějaký problém, tak ten tlak společnosti je prostě obrovský. Mm -hmm. Je to jedna z těch oblastí, který si myslím, že tam minimálně pod Prahově má téměř každá žena, který se třeba nedaří otěhotnět, nebo má za sebou opakované ztráty a třeba už to jedno dítě doma má. To, co si vlastně zmínila, nebo jak jsem to pochopila já, tak je i nějaký téma bagatelizace, který si myslím, že zrovna u té sekundární neplodnosti, kdy ta žena už je maminkou, ale chce mít druhý nebo další dítě a nedaří se to, tak to je obrovský, obrovský téma. A taky takových klientek mám hodně, kdy vlastně my si, a byla to i moje situace, že už jsem měla prvního syna, ale já jsem vlastně s pěti sourozenců, nebo je nás celkově pět, takže jsem z velké rodiny a pro mě třeba byla obrovská bolest, že tomu svýmu synovi a Nejsem schopná v té době, že jsem mm -hmm. vlastně nebyla schopná jako dát toho sourozence. Pro mě to bylo extrémně důležitý. A to není něco, co může každý pochopit, nemů nemůže to každý tady to soudit nebo hodnotit, jak moc pro mě může nebo nemůže být bolestivý, že jsem přišla o druhý dítě, když jedno doma mám, a tak dále, a tak dále. A to si myslím, že tam právě děje často, jo? že ti řeknou přesně, soustředit se na Olivera. Uh, co mají říkat ty, který žádné děti nemají, a tady tyhle hlášky. A o to větší frustrace a bezmoc a samota, vlastně je to potom pro tyhle ženy. Takže ono, um, a to bych tady asi možná chtěla taky zdůraznit, uh, nejde vůbec, a já se snažím um, tady tyhle různé skupiny, uh, které se pod tou neplodností skrývají. Nějakým způsobem i v rámci svého profilu, ale třeba i v rámci ženských kruhů združovat protože vlastně tohle není závod v bolesti, tohle není závod ve smutku. Tady to není o tom, že bychom se měli porovnávat, že já můžu být teda tak a tak smutná, nebo já bych měla být smutná míň, protože tady ta je na tom hůř. Já mám právo, každá ta žena má právo prožívat ty svoje pocity adekvátně, svojí povaze, svoji situaci, svýmu kontextu a ten je vlastně u každého úplně, úplně jiný. A takže to je asi asi věc, kterou bych tady chtěla říct jak pro ty samotné ženy, tak i pro jejich okolí, protože často ten tlak je vlastně dvojí. Jednak já si sama sobě tohle říkám, hele, ty, co mají přesně říkat, ty, co jsou na tom hůř, a bagatelizuju já ty svoje a pocity a nebo se to děje právě právě zvenčí. A ty se tam ptala ještě ale na ten tlak společnosti, mm -hmm, myslím. Mm. A ten si myslím, že je tam taky obrovský, a já často říkám, že se vlastně nikdy nezavděčíme. Ať už to dítě nemáme vůbec, nebo pak máme jedno, tak to je vlastně taky málo. Pak máme dvě děti třeba stejného pohlaví, takže pak se nás zase všichni ptají, kdy teda bude to třetí dítě toho opačného pohlaví, protože přece všichni musíme chtít ty párečky, že doma. A tak dále, a tak dále. A vlastně ta společnost si v tomhle vůbec neuvědomuje to, že. Jakákoliv z těchto otázek může být pro tu konkrétní ženu, pro ten konkrétní pár velmi bolestivá, ať už protože se o to dítě snaží a nedaří se jim to, nebo protože procházejí ztrátama, nebo protože právě třeba o miminko toho daného pohlaví přišli. Mm. A je to pro ně připomínka vlastně toho, co možná už chviličku měli a co ztratili. A je to vlastně strašně jako povrchní, nesmyslný a a nechápu, proč, proč se to děje, ale doufám, že pro tu naší generaci už se to trošičku mění právě třeba těma sociálníma sítěma, tady těma podcastama, tady těma aktivitama, že už aspoň my mezi sebou a trošku víc dokážeme zapnout tu empatii a, a jsme schopní prostě se třeba těch stejně starých lidí, kteří jsou bezdětný nebo tak nějak tam vycítíme, že možná by tam mohl být nějaký problém, tak se prostě neptáme. Hmm. A nebo třeba, což je taky důležitý, úplně před těma lidma třeba ne, nezdůrazňovat uh, svoje třeba mateřský témata, pokud se setkám s párem. To jsem se chtěla zeptat, uh, jak vlastně ovlivňuje uh, ta neplodnost nebo vlastně celý ten proces, uh, který může trvat roky přátelství, protože je spousta holek v podobném věku, že jo, otěhotní nebo neotěhotní a teď mě se standardně jako každému se mění skupina přátel podle toho, jestli má nebo nemá děti, protože ty dovolené vypadají samozřejmě trochu jinak. Ale ve chvíli, kdy se jedná o třeba dobrý kamarádky, i sebe lepší, který to vzájemně chtějí prožívat spolu a jedna ty děti má a druhá se fakt snaží a nejde to, jak moc to může ovlivnit to přátelství a jestli máš třeba nějaký tip, jak jim v tom pomoct? Jestli to je o tom dát jim ten prostor a dát jim čas a pak se k sobě třeba vrátit, nebo co říct a neříct, protože to je taky vlastně strašně asi individuální. Často to řešíme s klientkami a neovlivňuje to jenom přátelství, ale třeba i rodinný vztahy mm -hmm. i mezi sestrama. Tohle to často bývá problém a bývá to bolestivý možná i víc, než mezi těma kamarádkama, protože v rámci té rodiny se třeba nejde vlastně úplně vzdálit, mm. nejde se, se od toho tolik separovat. To, co já tam vnímám jako důležitý, je to, aby... Takže nás je citlivě, ta, která prochází tou neplodností, pro kterou je to bolestivý, tak aby si citlivě vymezila ty hranice, um, co nejupřímněji, co to jde, uh, s pochopením zase v určitý druhé straně, pochopit tam to, že vlastně ta radost té druhé strany může existovat vedle mýho smutku a stejně tak ve mně může existovat smutek z mýho neúspěchu nebo z mojí ztráty vedle radosti za tu kamarádku, za tu druhou ženu, kterou mám ráda a který to vlastně přeju. Tohle je věc, kterou se spousta žen snaží vlastně hrozně jako vyřešit a nějak to odseparovat, vlastně být hlavně třeba ráda za tu druhou, a nebo se naopak zaseknou vlastně jenom v tom svém smutku. Tak zkusit to nějak vybalancovat, zkusit prostě obě tady tyhle ty emoce tam nechat vedle sebe. No a říct té druhé straně, vím, že to je někdy nepříjemný, protože ne každá žena chce se svým okolím sdílet problematiku neplodnosti, ale zároveň pokud se tak stane právě třeba s tou blízkou kamarádkou, tak to potom může být obrovská úleva, když jí, místo toho, abych se přetvařovala, místo toho, abych vlastně tak kličkovala, tak když jí řeknu a nemusím zase sdělovat žádný ultra detaily, ale řeknu, že třeba já si teďka nějaký jako problémy v téhle oblasti řeším, nebo že už se pár měsíců o miminko snažíme a zatím se to nepodařilo a že je to pro mě teďka takový citlivější téma a jestli nevadí, kdyby jsme se třeba o tom jim těhotenství nemuseli bavit, jestli bychom mohli třeba probírat spolu jiné věci, když se vidíme, nebo jestli bychom se teď třeba i mohli chvíli možná nevidět, že pro mě bude možná jednodušší, když si třeba zavoláme, než jí vidět třeba s tím bříškem, že prostě je to pro mě citlivý. A ta druhá strana, pokud já k tomu takhle s upřímností a s citlivostí zase učiní přistoupím, tak by mě měla pochopit a měla by mi mě dát ten prostor, pokud ten vztah je kvalitní z obou stran. Pokud kvalitní není, tak je možný, že ho tohle to rozbije, ale pak je otázka a myslím si, že právě to je jedna z těch věcí, hmm. které se dějí po těch potratech a v rámci neplodnosti, a je to nějaký filtr vlastně kvality vztahu, který máme. Takže pak je otázka, jestli mě to z dlouhodobého hlediska má mrzet, anebo jestli si místo třeba takovýhle kamarádky, která pro mě nemá pochopení v momentě, kdy já ho nejvíc potřebuju. Já nenajdu nějakou jinou kamarádku, která třeba si prochází něčím podobným, nebo prošla něčím podobným a může mi být naopak úžasnou oporou. Je v tom i nějaký koloběh výčitek? Jako mám výčitky, že třeba nemám dostatečnou radost za sestru, která má dvě děti zdraví a že třeba k ním nemám takový vztah, jak se s těma výčitkama pak dá pracovat. Stoprocentně a myslím si, že vůbec jako pocit viny a výčitky jsou zase téměř u každý mojí klientky. A je to... Uh, já se snažím tím, že nám od toho pomáhat, už jenom tím, že... Uh, velká část toho našeho sezení a minimálně třeba toho prvního sezení je vůbec to jejich sdílení, vůbec to, že si jako vylejou to srdce a můžou můžou pojmenovat právě tady tyhle ty všechny pocity a ty všechny myšlenky, které se stydějí třeba někdy říct i tomu partnerovi a já to chápu, protože ten muž pro tyhle ty věci nemá třeba úplný pochopení nebo minimálně proto nemá úplně hluboký pochopení, ale my chtě nechtě se srovnáváme, všichni se srovnáváme, jsme k tomu i od malička vedený, že jo, od školy, ze sourozeneckých vztahů, že se porovnáváme, kdo co má, kdo je v čem lepší, horší a tak, takže i v rámci té plodnosti to takhle prostě je a já se potom Jednak prožívám ty výčitky i třeba vůči tomu partnerovi, že se nám nedaří otěhotnit. Často se to ty ženy právě vztahují na sebe, Minimálně že se v něčem. Jo, že oni hmm. selhávají vlastně jako ženy. A za druhý je tam právě ještě ta výčitka třeba vůči, vůči těm ostatním. Takže to, co tam hodně pomáhá, je, že o tom mluvíme, že já jim zase na to poskytuju nějaký třeba jiný úhel pohledu, používám tam různý jako techniku přerámování, bych řekla obecně, kdy vlastně to, co tam probíhá jako negativního, bolavého, nepříjemného, tak přerámováváme do nějakého právě jako nadhledu třeba nebo jiného úhlu pohledu, kdy to je třeba právě to, co ty ženy potřebují slyšet a od toho okolí to vlastně neslýchají. Už třeba jenom to, že je to naprosto v pořádku, že tohle prožívají, že vůbec tam ta výčitka není potřeba. Už jenom to, že já ty ženě Řeknu, že to, co prožívá ona, tak mi na tom místě, na kterém ona teď sedí, vlastně popisuje skoro každá moje klientka. Takže už jenom to, že ta žena vidí, že to není jenom její nějaká uh, hrozná povaha, že ona je ta závistivá a nepřejícná, ale to, že je to vlastně normální emoce v té její situaci, mm -hmm. té ženě třeba strašně uleví. Když se zaměříme na tu neplodnost a na celý ten proces, tak já si nedovedu představit, jak, když to trvá několik let a ty vlastně jediný, co děláš, je, že pořád máš kalendář plný toho, dneska je tahle situace, teď je tady tohle, teď je tahle injekce, teď je tahle pilulka a takhle jedeš vlastně pořád a není tam vlastně ani den, dva, kdy nepočítáš, kolik dní je to před, po, za, kdy si mám píchnout injekci, kdy mám si vzít tohle. Jak se v tom kolotoči, točí, který kromě toho, že je náročný vůbec... Fyzicky a ovlivní tě i ty hormony ještě nechtě, tak jak se v tomhle vůbec dá vypnout hlava, nestresovat, nebo aspoň trošku si jako odfrknout? To slovo trošku, je tam asi to nejdůležitější, co jsem teďka řekla, protože já když na sebe mám nereální a často to právě takhle ženy vnímají, že by vlastně se měly úplně nebo z většiny přepnout do toho optimismu, do toho pozitivního myšlení, že často se o pozitivním myšlení jako takovým o tom pojmu mluví. A to, jak pracuju se ženama já, je to, že se snažíme se dostat někam mezi tyhle ty dva extrémy, mezi ten pesimismus a optimismus, dostat se vlastně do uh, nějaký maximální kvality, který je ta žena schopná uh, v té svojí situaci, ale uh, jako realisticky, prostě autenticky, uh, když uh, prožívá to, co si popsala, že přesně neustále hlídá kalendář, prochází i třeba hormonální léčbou a tak dále, má za sebou spoustu neúspěchů, tak opravdu nelze té ženě poradit, nemysli na to a ono se to stane a podobné věci, nebo odejďte na dovolenou, změň práci a ono se vlastně všechno vyřeší. Takhle jednoduše to nefunguje, takže to vypínání hlavy si myslím, že v takovéhle situaci je reálný právě po troškách, po těch chviličkách. Každý den si mít za cíl to, že se chci vlastně uh, přepnout třeba vůbec jakoby na nějaký jiný téma nebo na nějakou jinou aktivitu na pár minut nebo možná na pár desítek minut jo? a uh, hledat, uh, hledat zase v tom tu svoji cestu, to svoje tempo, a postupně, jo, někdy, nebo často, vždycky, že nám říkám, klidně, když pracujeme, nevím, s nějakou vizualizací nebo s nějakou relaxační technikou nebo s dechovým cvičením, s čímkoliv, tak jim říkám, tak to zkuste prostě třeba na půl minuty, zkuste to na minutu, jo, a prodlužujte to, ale zabudovávejte si vlastně tam ty návyky tak, aby. To bylo dlouhodobě udržitelné hmm. a aby to bylo opravdu na té každodenní rutinní úrovni, protože to je to, co mě psychicky stabilizuje. Mě nezastabilizuje to, že si jednou za pár měsíců dopřeju dovolenou, nebo to, že si jednou za týden se donutím hmm. na půl hodiny meditovat pro spoustu z nás. To ani v našem tempu třeba není jako reálný, nebo není to příjemný, prostě je pro nás třeba mnohem příjemnější právě si dát nějakou jakoby rychlou meditaci nebo nějakou relaxaci na těch pár minut a možná nás to restartovat, takže těch možností, těch technik je obrovská spousta a mě na tom baví vlastně ta hravost a ta kreativita, která se do toho dá vnést a která právě krásně koresponduje s tou individualitou. Hmm. Umím si představit, že na relaxaci ženy může mít velký vliv partner. Chodí za tebou i muži? Nechodí. Měla jsem dvakrát, myslím, že to bylo zrovna během letoška obojí, poptávku na partnerskou konzultaci, poptávku od ženy s tím, že se mě ptala, jestli teda to je možný a já jsem s tím souhlasila ve skrze, ne teda, že bych se tomu někdy předtím věnovala, ale říkala jsem si, že to, co říkám té ženě, tak klidně může slyšet ten partner a může se k tomu i zapojit třeba sám, právě se sdílením toho, jak on to prožívá. Možná si tam třeba řeknou něco jiného, než si řeknou doma, a možná přesně nějaký nadhled může být užitečný jim oběma. Ale ani jedna ta konzultace se potom nerealizovala, že právě když ta žena mi psala, že se zeptá partnera, jestli teda by s tím souhlasil, protože zjišťovala informace předem bez, bez jeho vědomí. Tak to tam teda asi skončilo u toho, že se partnerovi moc nechtělo. A myslím si, že pro ty může zrovna tohle, to řešení psychiky, a nějaké jako sdílení ještě někde před cizím člověkem a na ještě před ženou si myslím, že je hodně nekomfortní a že tady u nás ještě nejsme asi společensky na tomhle tom levelu, ale já doufám, že se to zlepší, protože už je prokázaný to, že opravdu ta, ta psychika, nejenom stres jako stres, ale vyloženě i to, co si neseme z dětství a to, co si neseme vůbec za a přesvědčení v souvislosti třeba s otcovskou rolí, vůbec s rodičovstvím, může mít opravdu somaticky potom vliv na, na tu mužovu plodnost. Takže není to zanedbatelný hledisko. Mm. Mně přijde, že zatím jsme pořád ve stavu, kdy nebo obecně si myslíme, že celkově plodnost se týká primárně ženy a. My to vidíme vlastně i na těch reprodukčních klinikách, kdy jsou muži kolikrát překvapení, že vůbec mají přijít na spermiogram, že vlastně se mají účastnit nějakého vyšetření a nedej bože u toho být jako díl. Takže tam asi ještě nebudem, ale doufám, doufám, že i skrz to, jak se o tom víc a víc mluví na všech frontách, takže to dospěje do fáze, kdy to bude prostě přirozený téma pro nás všechny. Máte-li v okolí někoho, u koho si myslíte, že by mu tato epizoda mohla pomoct, pošlete mu Děkuji za sledování a celý díl najdete na Hero Hero. Takže vlastně já jsem byla pár hodin po té ztrátě a vlastně nevěděla jsem jako vůbec nic. Prostě jestli nikdo nám ani třeba se nás nezeptal, jestli budeme chtít dělat pitvu, aby jsme třeba zjistili více informací, to nám nikdo nenabídnul. Nikdo se s námi nebavil o ostatcích, přestože už to bylo vlastně porozený miminko, ano, v 19. týdnu, což je něco jiného, než když už je třeba ve 22. týdnu narozený, ale pro mě, jako pro mámu, je plus minus nějaké 2-3 týdny úplně jedno. Přišla kolegyně, oznámila teda to těhotenství, jak jsem se vlastně cítila.